OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Bonver Casinu, kde si dneska dáme další battle dvou her, a to konkrétně Multiply 81 a Multiply Hot. Na každém z těchto dvou automatů si dáme 100 spinů po 20 koruně a uvidíme, který si povede lépe a který z dnešního souboje vyjde jako vítěz. No a my se do toho bez dalšího okecávání pojďme vrhnout. Začínáme Multiply 81, kde, jak už jsem říkal, roztočíme těch 100 spinů. A doufám, že z toho vzejde něco normálního, že nás tady totálně nepotrolí. Každopádně, dámy a pánové, moc vám všem děkuju za vaše tipy, za vaše komentáře u předešlého betlu, kde jste mi psali několik návrhů. Nakonec jsem z toho teda vybral tady Multiply 81 proti Multiply Hot, což se mi upřímně líbilo asi úplně nejvíc, nicméně z těch ostatních typů budu čerpat do videích příštích, takže se nebojte, budu se tak nějak snažit, aby se dostalo na všechny. Nicméně není to úplně jednoduchý, ale udělám proto tak nějak všechno OK. Každopádně děkuju vám, že koukáte na video. Moc se toho vážím, moc se toho cením. Pokud se vám bude líbit a bude vás bavit, budu velice rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr, pokud ho ještě náhodou nemáte. Díky moc. Máme tady Multiply, kámo, prostě klasika. Reálně Multiply není nikdy dost. Co si budem? Říkal jsem si, ty vole, jestli už to není ohraný, ale jako proč ne natočit konec konců. Kámo, já si myslím, že Multiply hrajou tak nějak všichni pořád. Ta hra prostě lidi táhne, baví je. Takže proč ne dát zase tady trošku šanci se ukázat do videa, že jo? Třeba se toho nějak uchopí normálně a úplně se nestrapní. A ještě k tomu nám prostě Multiply dluží, co si budem. V poslední době mi moc nedává, přijde mi, že je taková mrtvá, nevím, jako třeba ten Hunter si ještě nějak dá, OK, ale Multiply, kámo, já ani nevím, kdy jsem na ní naposledy třeba vyhrál 100 násobek, nebo aspoň 50 násobek, abych nepřeháněl. Klidně mi napište do komentářů, jestli máte podobný nějaký názor nebo podobný zkušenosti teďka s Multiply, ale mně přijde totálně jako mrtvá. Nevím, kámo, je taková divná. Nicméně budu doufat, že se dneska ukáže v dobrém světle a že nám dá nějakou normální výhru. Zatím jsme teda v necelé polovině a momentálně jsme na nějakých 400 mínus, což není nic hroznýho, to se může během jedné povedené trefy otočit, ale 320 korun, paráda, to si nechám líbit, díky moc, pomeranče. Ideální, no, tak pokračujeme dál. Zajímavý. Třeba jaký maximum by to chtělo, jako. Nechci být nějak rozežraný, nebo víte jak. Nechci toho chtít až moc, ale pozor, pozor, jsme v profitu. Teďka nám dvakrát téměř jako po sobě padla identická točka. Dvě linky pomerančů od začátku až do konce, plus jeden wild. Dámy a pánové, tady máme melouny, dva wildy, pomeranče, 880 korun. Co to je? Hej jo, co ty pomeranče tady, vole, rozjíždějí za party. Ještě pojď, pokračuj, more, nepřestávej. No tak paráda, Multiply konečně vrací něco málo. No něco málo, jako litr do plusu, nechám se ho líbit, že jo. Otázkou je, zdali se nám to povede udržet a ještě to nesedeme do konce. Ale paráda, jako tohle bylo fakt krásný. Tak doufám, že navážeme dál a budeme pokračovat v takovýchhle petelicích. Tak jedeme, jdem, pojď. Jako zajímalo by mě, nebo zajímá mě, která z těch dvou Multiply se dneska povede lépe. Jestli to bude tady Classic 81 nebo Multiply Hot. Já mám kámoši, který si tu Multiply Hot teďka úplně zamiloval, pořád jí hraje a jako fakt mu dává, kámo, a ten blázen na tom vyhrává miliony, tak by bylo fajn, kdyby se nám taky dneska poštěstilo a taky nám nějak pěkně nasypala. Ty oni jako strašně provokují ty wildy, ale to mě víc. Pohoda, stačí 80 korun, hele, máme 4 točky zaplacené, co víc si přát reálně. OK, dámy a pánové, jdeme do poslední pětiny. Nějakých 17 spinů před náma. A rozhodně trpíme ještě něco, že jo? V žádném případě to teďka nebudou jenom deadspiny. Dobrý, dalších 80, ty vole, nazdar. A co si pro mě přechystáš, kámo, ještě? Teďka panu melouny, jedem. No, nic.
Okay. Takže už prostě jenom sítička. Chápu to dobře. No, joj. Ale je taková živá, jako co si budem. Nicméně vypadá to tak, že odejdeme jakoby v tom nejlepším. A odnášíme si 600 korun do plusu, dámy a pánové, což je velice solidní výkon. Ze začátku to nevypadalo zrovna nejlíp, ale potom přišly dvě povedené točky, dva big winy po sobě a hnedka se na to koukalo lépe, takže pohoda, pojďme na multiplay hod a podívat se, jak se povede ona. Už jsem tady zas tentokrát na automatu druhém, pojďme i tady rozjet to spinu po 20 korun. Já doufám, že to dopadne minimálně stejně dobře jako na multiple 81. S dovolením jsem se tady odložil těch 600 korun do plusu, aby jsme to měli pěkně přehledné a lépe se orientovali v tom, kolik jsme v mínusu nebo kolik jsme v plusu případně, že jo, kdyby to náhodou chtělo jako na něčem zapracovat tady na pořádných bigwinech a tak dále. Nicméně padly nám tam citrony, 320 korun. Dneska to vypadá, že těch 16x nám nějak ty vole padá. Stejně jako na multiple první, tak i tady. Takže já jsem jako jen proto samozřejmě. Dobrý, dobrý, dobrý. Je to živý, jo. Tak hnedka jako dobrý znamení takhle po pár prvních točkách. Když to s váma komunikuje a není to jenom, vole, víte co, mrtvo, takzvaně pusto. Všichni víme, o čem mluvím. Každý z nás to zažil, že jo, pokud jako tam hrajete a jenom třeba nekoukáte. Což je zajímavý, protože věřím tomu, že tady i hodně lidí, kteří třeba automaty vůbec nehrajou, ale jenom koukají. Že to prostě, jo takhle, ty kundo, no dobrý, no. To se budu pamatovat. Že to prostě jenom baví sledovat. Ale sami nehrajou. Klidně napište do komentáře, jestli tady někdo takovej je. Jako, já proti tomu nic nemám, že jo? Je to stejně, jako kdybyste třeba koukali nějakou videohru, kterou jako sami nehrajete, ale prostě vás to baví sledovat, baví vás ten komentář a tak. Tak jo, pohoda. Hele, aspoň něco, zatím se jako v rámci možností držíme. Musím říct, že na tom e-gamingu ty spiny utíkají jako fakt mega rychle. Ještě k tomu, když máte zaplou tu rychlou hru a ty výhry se vám tam přeskakují kámo během sekundy, tak to jako odsejpá jak svině. Tak jo, citrony bary, v pohodě. Musím říct, že multiplay hot má mega divný. Ne, proč to nepropojilo s tím posledním wildem, to jo. No, abych to dořekl, tak musím říct, že multiplay hot má mega divný výherní linie. Jo, jako to je jedna z her, u které, i když už jí mám celkem nahranou, tak nevím, co se vám propojí, co se vám ne. Třeba tyhle sedmičky bych čekal, že se propojí s tím Wildem, ale bohužel tomu tak není. Stejně jako multi pětky, kámo, to jsou prostě dvě e-gamingové hry, u kterých jsem fakt zmatený, když je hraju a absolutně ne. Zajímavý a absolutně nevím, co mám čekat, že se propojí a naopak, co se nepropojí, no. Tak jo, hele, teďka padnou sedmičky, jsem slyšel, do tří spinů. Tak, druhý a třetí, takže jsou tam, yes. Je blázne, no, škoda, dva wildy mohly se propojit. Ale jako je to šílený, musím říct, to je. Pak jako každý třetí, čtvrtý spin něco. Ještě, ty kráso, kámo, to je škoda. Můžeš ten wild prosím propojit, alespoň třeba jednou. Je s tím barem klidně, jako mě to je fakt jedno, já jsem skromný dítě, uspokojím se skoro se všem ty vole. No nic, multiplay hod nechce. 500 korun mínus a jsme téměř u konce. Zbývá nám posledních 25 spinů, dámy a pánové. Jinak samozřejmě, pokud se vám tohle videjko líbí a baví vás, ještě jednou budu moc, moc rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr a můžete rovnou do komentáře napsat, jaký battle dvou her byste chtěli vidět další. Jestli máte nějaké favority, u kterých třeba myslíte, že by to video mohlo být atraktivní a mohlo by se divákům líbit. Ty bary? Jako fakt nic, jo? To je šílený, ty vole. No nic no, ty vole, bohužel. Přijde mi to tady na podobný scénář jako u videa, jak to bylo, Wild Cookies? Ne, Fruit Jack versus Wild Cookies. Tam taky se první automat docela vyhoupnul, ale ten druhý to jenom všechno sebral kámo ten profit a nedal vůbec nic. Jako jsme na nějakých těch 50% RTP,
Což na to, že e-gaming má kolem 97%, tak je to absolutně jako příznivý výsledek, ty vole, a jako fakt bída. Tohle bylo fakt strašný, kámo, multiplay hot velký zklamání. Každopádně, dámy a pánové, vítěz je vám tak nějak jasný. Nečekaně je to multiplay 81, kde si odnášíme 600 korun do profitu. No a na druhou stranu poražený je multiplay hot, kde jsme nakonec 1040 korun v mínusu. Nechápu to, jak se to mohlo stát, ale stalo se to. Každopádně, to je život. Video to nebylo vůbec špatný, mě to bavilo. Doufám, že i vás, dámy a pánové. A jestli ano, tak budu velice rád, pokud tady ještě jenom zanecháte like, případně ten odběr. Mějte se krásně, to bude úplně všechno. Já se na vás budu těšit u videjka dalšího a zase někdy. Čau, čau.